na čele domácí závodnice. Ve středu 18. září hostil Svitavský stadion finálový závod krajského přeboru družstev v atletice mladších žáků a žákyň. Za nevlídného, deštivého a studeného počasí se o titul utkalo přes 300 dětí ve 12 družstvech. Domácí atletický oddíl zde reprezentoval pouze tým dívek. Sedmé místo Petra Sovářené, ta polička 10.17 a 8. Frantová Vendula, to je Svitavy 10.81. To je týmová soutěž, kde byli žáci rozděleni do 4 skupin a vlastně nejlepší 2 týmy postupovali sem do krajského finále. Toto finále nám bylo přiděleno zase na základě toho, že máme krásný nový stadion. Koupili jsme novou kameru cílovou, takže jsme schopni měřit elektricky. A já mám velkou radost, že se do finále dostalo družstvo našich nejmladších žákyň a doufám, že se jim opravdu podaří získat medaile. To tuto chvíli ještě nevím. Systém soutěže je takový, že finálovému klání předcházejí 3 samostatně bodované závody a družstva s nejvyšším součtem bodů ze všech disciplín pak postoupí do krajského finále. Ten, kdo vyhraje, je přeborníkem kraje. Vlastně toto je pro ty nejmladší žáky už úplně ta nejvyšší soutěž. Potom vlastně starší žáci, dorostenci a junioři mají svoje už mistrovství republiky družstev, ale jelikož těchto družstev je hodně, tak se pořádá jenom krajské finále, takže toto je opravdu největší závod, který je možný tady ve Svitavách vidět pro ty nejmladší žáky. Pokusům se připraví Míčková. Skáče Boháč, připraví se Boháč Servác. Výborně. Nedošla. Svitavský tým mladších žákyň nakonec skončil těsně pod stupní vítězů a s celkovými 72 body obsadil 4. příčku. 3. byl tým Hvězda SKP Pardubice, 2. ŠAK Základní škola Benešovo náměstí také z Pardubic a zlatou pozici obsadili dívky s Chrudimi. V bojích chlapeckých družstev se nejlépe dařilo a titul přeborníků kraje si ze Svitav odvezl tým tělovýchovné jednoty Jiskra Litomyšl. 2. je Chrudim, 3. skončilo družstvo ŠAK Základní škola Benešovo náměstí Pardubice.